Tady natočíme, hele. A tady jedou mlýnky. Tak, roztočte to kolo. Roztočte kolo. Teď to roztočíš, Baru, jo? To je šikulá. A tady to teče. A teď vyndej tu zarážku. To jde bomby. Co, Baru? Točí se to? A jo. Tam asi bydlejí nějaký skřípci. No tamhle chybí kolo. Kdo to je, Baru? A my už jsme tady nahoře, tady je nějaká vyhlídka. To je jehla, tady máme kamenici a tady máme holky. To je vyhlídka ponorka. Tady jsme byli nahoře. A teď už tady holky něco kreslejí. Tak jo. Ježiš. Co tam pozoruješ, Baru? Co? Podívej, podívej. Podívej, podívej.
On se te bojí, víš? Nero. On se te bojí. On se te bojí. Tady je ručičku na stranu. On se te bojí. On se bojí, když jde na rozsahají.